jsem udělal video s vaší snulkou a... Nevím, tak třeba z týhle hry. Já hra, dělám videjku, když se povede hra, tak já nedokážu odhadnout se, kdy se povede hra. To už je mimo moje... věštecké schopnosti. Čau Michale, Kiki ne, pilot zarec. Nechci zahrát někdy nějaký nízký týr, ať nějaká sranda? Co je na tom za srandu? Jakože tam látíš lidi, kteří ani nevědí, jak se ta hra ovládá, nebo? To mám pocit, že se tam nikdy nedesíce. Tak hlavně mě ty nízký týry dávají z toho důvodu, že ty tanky se prostě hrozně na hovno ovládají. Každý má příšerný dělo, nemůžeš tam mít stabí, fluše to, ty náboje lítají pomalu. Nevím no, není to moc. Osmičky jsem hrával teďka na streamu, určitě zase hrát budu. Hrál jsem toho Astrona, hrál jsem to Amixko, Buráka. Osmičky jsou nejnižší týr, kam jsem ochotný jít. Jaký tank lidi neradi hrajou a ty se užíváš? To nevím, mě vždycky všichni na YouTube flamí, že hrajou jenom dobrý tanky, takže asi žádnej. Kundárku, čau čau. Až budu na tom novém accountu XP nahoře, tak si asi Cheeto SP zahraju, to je pravda. A neviděl jsem Kovyho video, no no no. Hej Marťo, díky za 3 roky, děkuju ti. Ahoj Honzi Fareča, čau, čau Pavlo jsem. Za chvilku bude nový pres, jo, ten je v lednu vždycky, no. Okej. Tam budu tady se ještě kousat, ne? Já nemůžu drobnout dolů, když nejdrobnu dolů, tak nás automaticky vyjedou nahoře, takže... Co říkám na R25, tak R25 je broken, ale hlavně má stejně jakoby hrozně nudný gameplay. Chudák. Pájo, díky za 13 měsíců, děkuju, děkuju. A zde nála, zdravíčko. Vlasto čus a gaunerem. Dali si díky za 5 měsíců, děkuju, děkuju. Dík moc. Ekadlo si. Vede se dobře, vede se dobře. Já mám chuť to úplně celý oběd a jet přes naši base. Nebo ne?
si jako to video od Kovio klidně můžeme pustit, vole, protože jakoby tady bohužel vůbec není co dělat. A já se bojím, že... A jdeme, čau. My jsme v bodě, my jsme v bodě českého jazyka, kde uvaříč už se používá úplně na cokoliv. Nevím, řekl bych bumbáci, že to bude asi skill issue. Prostě jedu, mám v píči. Hele, popravdě nevím, Adriany, to určitě nějak, kdyby to mělo přijít na jůčko, tak to určitě jako bude až za nějakou další dobou. What the fuck? Co to za gameplay? Jenom chtěl bych vám říct, kde je to pro naše hory, jo? Já nevím, co se děje, neptejte se mě. Hele, neptejte se mě, nerozumím tomu, ale jedu dál. Prostě jenom jedu dál. Tady do toho jezírka chci. Problém, máme problém, Houston. Takhle se to dělá, takhle se, jak se rozbíjí les na Maledovce, takhle. Tak vidíš, tady z toho máš to video, na který jsi se ptal.
Na začátku bitvy. A já se hodím spíš, já jsem streamer.